Vítám vás všechny u dalšího dílu Let's Playu ze série Red Dead Redemption 2. Hrajeme single player a v minulém díle jsme docela solidně rozstříleli Valentine. Tak teďka na to asi budeme nějak navazovat, i když nevím jak. A máme se sejít s Dutchem, který byl taky účastníkem té přestřelky v tom Valentineu. Protože ho tam Cornwall označil za zrádce a zloděje, který ho okrádá. Se mezi tím napiju, abych mohl mluvit ještě vůbec. This is lying low. We turned into a bunch of killers. I mean it. We ain't even got the delusion of being anything but a bunch of killers. We are just trying to survive, Hosea. We don't have a choice. This'll end soon. Damn right it will. Constipated as usual. Micah told me of a place we can lie low. Look here. Dewberry Creek, he said. Okay. Maybe you and Charles can go take a look, clear off anyone you find before the whole lot of us move in looking so conspicuous. And how are we gonna do that? I don't know. Start dancing? Looks like I turned into the goddamn errand boy. You have turned into my son. You worry because I worry. We are just the same. Charles, come with me. We got work to do. Now where have I heard that before? Tak, my teďka s Charlesem půjdeme ovlivnout situaci. No, máme do Dewberry Creeku. Tak co, už můžu sprintovat, i ten kůň jezdí hrozně pomalu. Trošku přidat. Aha, jo, už se budeme balit, no. We'd already pushed our luck too far before that mess we just made in Valentine. Jsme tady udělali moc bordelu, tak se budeme balit a zvedneme kotvy do nějakého jiného místa. I never thought I'd see him wanting to head south. Right. And I know by now, there ain't no lying low. There's too many of us for that. And there ain't no way Dutch is gonna just hide away in a cave somewhere. Hang on a second. I think that must be it up ahead, the old dried up creek. Seems very open. Yeah, it does. No, my jsme totiž byli hledaní v celé této lokaci. No, my jsme hledaní asi už všude, nebo nevím. Jo, je tady nějaká mrtvola nejspíš. Něco nebo někdo tady leží. Looks like trouble got here before us. There's a camp just up ahead. Sure. Let's get ready for business. Any issues? Shoot first, debate second. I'm not gonna shoot for the sake of it. Proč nemůžu utíkat? Teď, i když jsou ve svým kempu, proč sakra nemůžu utíkat? To je přece blbost. I ve svým kempu můžete mít naspěch a můžete utíkat. To je úplně proti realitě. Tady to vypínání sprintu. Nebo vůbec utíkání.
Mě na jednu stranu dojímá, jak Red Dead se snaží být realistický, a na druhou stranu to, jak úplně na neskutečných kravinách tu hru deklasuje Rockstar. Že tam pak udělá takový kraviny, jako že vypne sprint v kempu, a tím ta hra úplně mega ztrácí na realističnosti. Tak zbytečný. It's okay. You can come out of there. You okay? You don't mean no harm. He said, are you okay? Sprechen Sie Deutsch? German? No. Now go on, get out of here. Go, we need the land, go. Get the hell out of here. They took our father. Who did? Men, last night. Where did they take him? Ain't no business of ours. I don't even speak their language. You ain't as tough and dense as all that. Come on, Arthur. Mám takový tušení, že budeme zachraňovat. Takže jdeme zachraňovat. What's going on with you? What do you mean? You were just going to send that woman and her children on their way? Easy. We're wanted, man. Ty vole, jak to, že ho netrefím? No to je jedno, jedu prostě na úkol. Teď mu to jasně mířilo na hlavu, to jsem moc nepobral teda. Ale OK, jak mi tvrdíte tady? Jak mi tvrdí hra? Já to budu akceptovat. Okay. Looks like they go down this way. To jako stopuje. So what happened with those Pinkertons anyway? When you were fishing with Jack, said they were on to us. Offered me freedom if I turned Dutch here. They picked the wrong man there. Think this is the right way? Give me a second. Continues along the shore here. So back to what you were saying. To zase už piněnýho koně, to není možný. You asked me. Bastards told me they killed Mac. Said it right in front of Jack. That kid, it's gonna be tough for him. Yeah, but he has more Easy. Folks looking out for him than most of the rest of us had growing up. John said he was going back to the auction yard to collect the money for those sheep. He'd be a damn idiot going anywhere near that town right now. He reckoned he'd be able to slip in and out. Oh, well. If it's John's idea, it must be a good one. What is it with you and him? He disappeared on us for a while. When Jack was real young. A long while. A year or more. Wait, just let me make sure this is right. They carry on along this trail. So, you were saying? You did? And we was family, you know?
Guess I still ain't fully forgiven him for that. There's a camp up ahead. Be careful. Jo, to už nejspíš bude ono. Seems deserted. Let's take a look. Na tom už bude. Tomu vůbec nevěřím. Where is this guy? I don't know. But you know something? This is a better camp spot than back there. Much easier to defend. Maybe. There he is. Quick, cut him free and let's get out of here. Vorsicht, Vorsicht! Das ist eine Pfanne, Vorsicht! Take cover! Three coming right at us! Bylo jasný. Hup, pojď se, kámo. Pěkně jim dál, Carlos. A jo, já si je prolutuju, věci se z nich budou hodit. Jo, to by vím, kámo, německý, když jsi mě sám varoval. A musíš chvilku počkat. Nic není hned. I thought you wanted to get this over with, Arthur. Tak pojď, teďka tě jdeme rozvázat. Mě by zajímalo, co měli v plánu tady s tou mačetou. Co tady leží. A já mám hezčí nůž. Go find Dutch, get the caravan to divert here. This spot should work for us. I agree. No jo, vrátíme jim potříka a pak budeme mít volno pěkně v kempu. Hat meine Familie sie geschickt? Also soll ich mitkommen? Já ti nerozumět, kámo. Anglicky, English. Teď už asi nemusím čekat na Charlesa, ten si jel tak nějak, jak kdyby jel na procházku na výšku. Geld, money. Meiner Familie gehört eine Goldmine. Sie wollen Lösegeld erpressen. Ne, ty zůstan sedět, kámo. Já si jdu tady jenom pro kůžu. A pro maso. Was wollten Sie sagen? How did someone even come up with them words? Sie bringen mich zu meiner Familie? Vielen Dank. Wie haben Sie sie gefunden? I'm sorry, friend. I can barely speak English. Yeah. Jo, Artur, sotva mluví anglicky na to, aby s tebou mluvil německy, kámo. Jo, tady ten borec, který jim blábolil něco o tom, jak jsme vůbec našli tu jeho rodinu. Dem Herrgott sei Dank.
Schatz! Andreas, ich hab gedacht, du seist tot. Beinahe wärst du gewesen, meine Lieblinge, meine Herz allerliebst. Oh, wie wunderbar. Oh. Sie sind ein großer Mann. Ja. Ein großer Mann. Ja, wirklich. Es ist ein Segen, dass wir Sie getroffen haben. Come on, now get out of here. This place ain't safe. Get out of here! Ja, ja, Bamo. Alles klar. Bamo. Ich hab was für Sie. Einen Moment. Dankeschön. Thank you. Vielen Dank, herzlichen Dank. Yes, it was a pleasure. Yeah. To je dobrý payout, to bych chtěl taky někomu pomoct a dostat si hličku zlata. You were right. Oh, this place. Oh, it'll be perfect for us. Hello, Arthur. Dutch. Miss Grimshaw, Mr. Pearson, put everyone to work. Make this place a home. Well, I don't know where the hell we are, but we are going to make the best of it. No perfektní, už jsme v kapitole 3. O pár dnů později. Accomplishment, Greener Pastures, za splnění druhý kapitoly. Jo, dostal jsem ingot, super. No, je tady něco jiného než hlavní mise zadače? No asi že ne, řekl bych že ne. Ale mohli bychom se podívat, co znamená tady tohleto, takže se pojďme do Emerald Trenche. No já jenom musím najít svůj kemp. Protože jak mě to přestěhovali, tak nevím, kde co je. Dobrý, tady, už vím, už vím. A kde je Emerald? Jo, Valentine, ten je mimo. A Emerald Ranch, ten je v dosahu. A tady fast travel trvá trošku díl než v onlineu, ale to vůbec ničemu nevadí. Tak už jsme zde, tak jsem zvědavý. To? To bude. A to je ona ta žena, nebo kde ji najdu? Not sure, but I think I saw her with Cooper earlier. Oh, ty vole. Toto je, toto miluju na Red Dead. Lily Millet. She's a ranch maid here. You know where she is? Don't know where she is now, but she's probably with Cooper. Kdo je kurva Cooper? Kdo je sakra Cooper? A kde je Cooper? You know where Lily Millet is? Oh, I'm
I'm sorry. I don't know. Ty vole, jebe vám. The ranch maid, Miss Millet, you know where I can find her? She's with Cooper over by the store. Ó, hurá, konečně někdo, kdo ví. Toto je skladiště? Asi jo? Nebo obchod? To je obchod? Why has it always got to be such a goddamn performance with you? Now, I told you I'd get you the money next week, and I'll get it. If you didn't make it this week, who's to say you'll make it next? Don't you... Lily, where's our money? What? That loan you took. It's payday. I'm sorry. I don't have it right now. Well, whatever. I guess we have a problem, don't we? Cooper, nebudu sprostý. Give him what you've got. I ain't giving him nothing except a lesson in damn manners. Ty vole, no, to bude dobrá bitka. Oh, shit, Arthur dostává klepet. No, už ne. Arthur už se zpamatoval, už jsem si vzpomněl, čím se bojuje. Za němu dej na držku a je to, a je vyplej zmetek. Na držku. Plesky. Ale ne, to dělat nebudu. To měla jenom výchovnou za to, že lhala. To má jen za to, že lhala. A tady toho blbečka bych mohl chytit, aby mě po mně nešli zase. Peppermint měl u sebe. A myslím, že ho tady můžu nechat. Že už mě nijak neublíží. A ještě tady je nějaký dluh, tak ten budeme ještě vybrat. Za Cheekem Matthewsem. Tady tenhle byl celkem rychle vybraný, tak myslím, že budeme v klidu aj tady s tím dalším. Bych mohl koně zatím nakrmit trošku. Tak, super. A jdeme vybírat druhý dluh. Told I could find a Chick Matthews up here. Chick Matthews? Might want to talk to that fella over there. Nah, I'm just here to work for the season. Ah, tady je náš Chick. You Chick Matthews? Oh, no, not me, sir. That's the greenhorn over there. Oh, and there he goes. So long, long John. To je zmrt. Co si neměl nechávat toho koně tak daleko, krucina? Do prdele, to se nedá v oběd. Teda, projet. Já v oběd to musím. A já myslel, že to projedu.
A to bych se tam rozbil akorát tím skokem velkým, vysokým. Já myslím, že ten bude hodně vřitý, ten borec. Jdej! To by ho mohlo hodit pod vlak pěkně. Chick's treasure map. OK, dobrý, dobrý. Já to budu muset hledat, že? Nebo ne? A někde tady? Tak to je dobrý. Naštěstí. To je v pohodě. Jo, tady je ten strom. Já už nevím, jak se hledají v singlu poklady. Já jsem zvyklý jenom na ten online. Ale já se ještě mrknu na tu mapu, radši. A ve stromku, jo, ve stromě. Ty někde. Nemá tam hada, že by mě to kouslo třeba. To bych opravdu nerad. Nevypadá, že to jsou prachy. Super, tak jo. To bychom měli. Já můžu s klidem do základního tábora. Ale to prdele, jak se jmenuje, to je ten Butcher Creek, nebo jak se to jmenovalo? Clemens Point, OK, Clemens Point. A už nikde asi nic jiného tady nemám, že? Ne, vypadá, že ne. No, dojedeme do kempu a tam to zapíchnu. Nic dalšího už pak načínat nebudem. Tak jo, super, jsme tady. Home robbery, to uděláme třeba příští epizodce. A Five Finger Fillet taky si můžeme zahrát s Mikem potom příště. Tak jo, tady to bude všechno.
Děkuji vám za sledování, pokud se vám líbilo, budu moc rád za každý váš odběr a like a čau.